Vyhlášení vítězů kategorie mužů. ISU Junior Grand Prix of Figure Skating, Czech Skate 2018. Victory Ceremony, Men. Na třetím místě se umístil a bronzovou medaili získal third and winner of the bronze medal from Canada, Joseph Fan, Canada. Second and winner of the silver medal from the United States of America, Camden Pulkkinen. Květiny předává. Flowers are presented by Tomáš Macura, primátor města Ostravy, mayor of the city of Ostrava.
Vážení diváci, prosím povstaňte, zazní hymna vítěze. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the winner.